Pokud jste teď zrovna venku, ať už na nákupech nebo zde na závodišti, nemusí to znamenat, že si nemůžete vsadit. Jak už jsme zmínili, na stránkách Betfair najdete i Betfair Mobile a Telbet, ale teď máme v Betfair portfoliu i další novinku. Je to úplně nová Betfair iPhone aplikace. S naší senzační aplikací není burza Betfair nikdy příliš daleko na to, abyste si vsadili, a její použití je navíc naprosto jednoduché. Stačí se přihlásit a máte k dispozici všechny sázkové příležitosti. Sekce jako Můj účet nebo Moje sázky máte všechny k dispozici. Celou internetovou burzu teď máte ve své kapse. Betfair iPhone aplikace je nyní dostupná v iTunes Stores a navíc je úplně zdarma. Stačí si vyhledat Betfair a můžete začít. Naše nová iPhone aplikace je tak dalším důkazem toho, že Betfair je opravdu ideální sázkovou platformou.